Tak dnešní první třetina z naší strany, parádní hokej, šance jsme si vytvořili. Šli jsme do dvoukolového vedení a myslím si, že jsme měli i pár dalších brankových příležitostí, které jsme mohli navýšit v té první třetině. Druhá třetina z naší strany a de facto třetí z naší strany hodně špatná. Hradec Králové začal tlačit a dělal nám velké problémy a postupně začal umazávat ztrátu a otočil to na konečný 4-2. Takže první třetina dobrá, dvě třetiny, jako kdyby jsme tam nebyli, samozřejmě tlak soupeře parádní. Tak souhlasím s kolegou, jsme měli špatný vstup, respektive Vítkovice. Vítkovice začaly výborně a potrestali naše chyby. Šli do brankového vedení a měli další příležitosti. Nevím proč, určitě to nebyl náš plán, ale ten rozjezd jsme měli pomalejší a do toho zápasu jsme se dostávali postupně. Myslím si, že v závěru třetiny už jsme hru vyrovnali a rozhodující byla druhá třetina, která se nám vyvedla jednak v gólově a jednak jsme zlepšili pohyb, hru na kotouči a myslím si, že ten zápas jsme si vzali zpátky a ta třetina rozhodla o tom výsledku. A samozřejmě si toho výsledku moc vážíme, ale musíme pořád s pokorou pracovat dál a připravit se na další zápas.